Přátelé, vítejte. Já jsem Petr a myslím si, že žádný technologický meetup v roce 2025 by neměl být bez tématu AI. A na úplný začátek se vás zeptám, jestli tady někdo z vás je frontendový vývojář, který používá AI každý den. Super, tak to je nejenom pro vás. Na úplný začátek drobný disclaimer, to se tady dozvíte dneska. Nemusí být zítra úplně up to date. Celý prostředí AI frontend vývoje je velmi dynamické. Nové technologie a trendy vznikají každý den, ale není to něco, čeho bychom se měli bát. Spíš bychom měli mít hlavy otevřené a zkoušet co nejvíc věcí a nezamrznout na nějaký technologii, která nám zrovna dneska přijde funkční. Jak to bude probíhat? Rozdělil jsem se to rozdělit do 3 částí. První se dozvíte, jak pracujeme s AI v EKI, co nám funguje, nefunguje, co se dostalo ke klientovi nebo nedostalo a co jsme se rozhodli vypustit a v čem pokračovat. Pak v další části se dozvíte něco o mně, co mám rád, v čem vidím potenciál a o čem sním. No a nakonec si prozradíme, jak vydělat nějaký peníze. Co se týče frontend vývoj s AI bych rozdělil na takové 3 části, podle toho, jak hluboko chcete jít. Můžete škrábat ten povrch jenom nějakými research tooly, které můžete používat na generování nějakých namokovaných dat, research, nebo jenom spekulování nad možnými řešeními. Tam jenom pozor na to, komu poskytujete svoje data. Další fáze jsou nějaká vývojová prostředí a agentová rozšíření, bych řekl. No a ten úplně poslední tier, kam člověk může dojít, je něco, co se nazval Full Package Zero Coding Tools, a to jsou tooly, které vás vezmou z nuly až na deployment vlastně bez jakékoliv znalosti nutně kódu. Tečka. Tohle jsou nějaké use case, na které jsme používali AI v EKI. A díky tomu jsme zjistili, co nám funguje nebo nefunguje. A já vám tady pár těch věcí ukážu. První je CodeRabbit. Kdo zná CodeRabbit? Kdo používal CodeRabbit? Výborně, tak tohle je pro vás. CodeRabbit je UI Code Reviewing Tool. Naintegruje se do GitLabu, spouští se s každým match requestem a dělá code review na základě nějakého úvodního promptu, který mu dá správce té extensiony. Můžete si to nastavit podle svého coding stylu, podle svého coding review stylu a poskytnout veškeré informace, které uznáte za vhodný. A CodeRabbit začne automaticky při každém merge requestu dělat review a chová se jako váš seniorní kolega, který pro vás a váš kód chce to nejlepší. Začne to takhle jako komentář, nějakým walkthrough, který popíše celkovou změnu a vlastně overall description toho merge requestu, pak prochází jednotlivý file a popisuje změny v konkrétních filech. Dále se dostaneme, vytvoří sekvenční diagram, který popisuje změny, které jste udělali. Myslím si, že to může být docela helpful, pokud jste třeba na projektu sami a code review vám dělá kolega, který není úplně jako tak aktivně zaangažovaný v tom projektu, tak minimálně na nějaký jako širší povědomí o těch změnách. A to může být přínosný. Nakonec prochází ty konkrétní změny a hledá, vypichuje a snaží se udělat všechno pro to, abyste předešli nějakým bugům, nějaký duplikaci kódu, zapomenutým console logům anebo TypeScriptovým errorům. To vám s láskou a s drobnou špetkou agrese navrhne, jestli by nebylo lepší ten problém vyřešit, spíš než mu utíkat. Navrhne vám nějaké řešení, které občas funguje a občas nefunguje. No a nakonec vám napíše básničku o vašich změnách, které jste provedli. Roztomilý králíček vlastně skáče přes ty filey a má z toho radost. A vy z toho máte taky radost poprvé. Ukážete to kolegovi, zasmějete se, po druhé zvednete koutek, no a po třetí už jdete dál. No. Vysvědčení. CodeRabbit je vlastně fajn a dokážu si představit, že může být vhodné řešení právě pro menší projekty nebo menší týmy, kde je zpravidla jeden vývojář na tom projektu a buď ostatní kolegové nemají zájem nebo kapacitu
dělat code reviews, tak to si myslím, že může být fajn. Jediný, na co si dát pozor, je, že s každýma změnama se vlastně ten cyklus rozjede znova. Takže když si nedáte pozor, tak můžete prostě do nekonečna zlepšovat pořád na tom stejném merge requestu. Takže za nás integrace jednoduchá, stojí to $30 za měsíc za vývojáře, což pro mě přijde hodně. A jaký to taky přijde hodně, funkční to je a za nás 4 z 10, ale rozhodli jsme se nepokračovat. Kdo zná kurzor? Nice. Kdo používá kurzor? Hej. Tak jo, kurzor je the code editor. Code editor s integrovaným vlastně AI, s agenty a tím vším, co bychom očekávali od nějakého code editoru. Má špičkovou migraci z VS Code, protože to je fork VS Code. Na 2 kliknutí vlastně přejdete z VS Code do kurzoru se všemi nastaveními, se všemi extensions a se vším, co máte rádi. Já mám kurzor rád a Dangerous Bunny 42069 ho má taky a podle něj zkusil všechno a nic není tak dobré jako kurzor. Zatím. Takhle to vypadá. Nic světoborného, co je zajímavý, je tady tato část. Tady si můžete chatovat, promptovat, vytvářet, generovat, nadávat. Tady se přemýšlí a kód se integruje sem. Kurzor mám fakt rád, protože je rychlej, když použijeme správný model. Ne všechny modely se hodí na všechny typy tasků. Má dobrý context awareness, pro představu. Má 60 až 120 tisíc tokenů v závislosti na modelu, co je token. Token je nějaký fragment testu, to zpravidla nějakých 4 až 6 characters, na který si rozdělí vlastně ten váš kód a dopřeje vašemu kódu tu svoji kapacitu. Jakmile dojde k navršení té kapacity, tak zapomíná nějaký fily a nahrazuje je novými. Takže máme 60 až 120 tisíc tokenů, 700 tokenů je A4 textu. Tak jestli to pro vás něco znamená, pro mě to znamená, že ten kontext je relativně velký, takže to má přehled o tom, co se děje. Je fajn, že se to dá použití kurzoru zunifikovat napříč týmem, existují tzv. Kurzor rules, tam si nastavíte svoje coding rules a svůj coding standard, který byste očekávali od toho generování a můžete to mít jak project-based, tak přímo v tom repozitáři jako kurzor rule, anebo obecné nastavení toho svého prostředí, tak jak to máte rádi vy. S tím, že ty projektové rules vždycky přepíšou ty vaše globální, pokud tam jsou nějaký clashe. A mají US CyberSec licenci SEC 2, jestli to pro vás něco znamená. A dá se omezit, komu slouží potom vaše data nebo jestli budou sloužit vaše data na další učení toho modelu od tieru Pro až po Enterprise. Tam si zaškrtnete nechci a ono to prý nezdílí. Tak jestli věříte, tak to nezdílí. Tak jo, co je zajímavý? Tato část a tohleto znaménko. Zavináč vám otevře tohle a that's where the magic happens. Můžete referencovat konkrétní fily nebo složky, dokumentaci, můžete si vytriggerovat terminál přímo v tom chatbotovi. A já teda mám rád dokumentaci, vezmete prostě webovou stránku technologie, kterou používáte, nahrajete ji do kurzoru, kurzor si to zaindexuje, naučí se to a potom kdykoliv potřebujete, můžete zase zavináčem vytriggerovat tu konkrétní dokumentaci. Zrovna pracuji s React Query, prostě potřebuji optimální řešení na ten use case a ono by to mělo znát vlastně tu dokumentaci a na základě toho vám doporučit nějaký správný řešení. Další terminál. Tohle je moje specialita, zakomentuju do špatné větve, chci to vrátit, nevím jak, tady se to dozvím jak. Je fajn, že tady jenom pro ukázku jsem použil špatný model, tohle trvalo 7 sekund. Když použijete správný model, trvá to asi 1 sekundu. Je fajn, že mi to vlastně vyhodí tohle a já musím opravdu jako jít a fyzicky zmáčknout na to, že chci, aby to proběhlo. Pokud je někdo trošku dobrodružnější, tak si můžeme nastavit takzvaný YOLO mod,
YOLO mod triggeruje všechny příkazy, všechny terminál příkazy automaticky, tak jenom opatrně. Tak jo, další věc, kterou já považuji za naprostý jako ten top roku 2025, generování commit message na základě nastageovaných změn. Další věc, kterou jsem použil dneska, tak jsem ji tam přidal. Přidal jsem nějaký překladový klíč do jednoho překladového failu. Ten projekt měl 12 jazyků. Přišlo mi až příliš mnoho práce říkat někomu, aby to poslal někomu, aby to přeložil a pak zase zpátky, nebo abych to vůbec kopíroval někam. Tak jsem zaúkoloval, nepoprosil kurzor. Ten to vlastně všechno udělal, přeložil, vložil na správné místo. Takže zase jsem jenom nastageoval, nechal jsem vygenerovat commit message a šel jsem spokojeně na oběd. Ale the thing, generování celých komponent, takže už nebudeme muset psát téměř žádný kód. Tady jsem si vybral nějakou referenční komponentu nějaký quote, fotka, podpis. Odkázal jsem na dokumentaci Fely a Gatsbyho a chtěl jsem, ať dojde k přetvoření 1:1. Dopadlo to takhle. Jsem si říkal, OK, jako nevím. Jo, takhle to mělo vypadat. Tak jsem potom řekl, že to nevypadá tak, jak jsem si vysnil. A nakonec to vypadalo takhle. 30 vteřin práce možná, na nějaké MVPčko, za mě OK. Jo, takhle ještě zase. Jak to mělo vypadat? OK, tak takhle to nemělo vypadat. Nicméně, chtěl jsem udělat osvětu a ty body se měly zobrazovat postupně. No nicméně, kontext není nekonečný, máme nějaké omezené množství těch tokenů, které používáme, takže nemůžeme být naštvaní, když po nějaké době, po nějaké diskuzi si kurzor nepamatuje nějaké řešení s předtím. Pravděpodobně jsme přetekli tokenama a rozhodl se to vypustit. Potom AI není neomylné, takže ta řešení na vaše problémy, které to nabízí, můžou být fajn, můžou být funkční a můžou být i správně a bezpečný, ale současně můžou být fakt obsolete a nebo vyloženě jako nebezpečný. To se týče cybersecurity. Promptujte rozumně. Na základě toho promptu, který dáte, dostanete výsledek. Takže když pošlete screenshot a ten prompt bude znít do this, tak pak to bude vypadat jako ten můj první jako ta první vygenerovaná verze. Ale pokud opravdu řeknete, co chcete, to znamená, jak to má vypadat, co to má být, kde jsou nějaké fily, který se může inspirovat, jaký knihovny má použít, tak potom ten výsledek bude lepší. A vygenerovanému kódu bychom měli rozumět, vždycky, když to něco vyplivne, zejména co se týče logiky, opravdu stojí za to tomu rozumět, protože to může představit špatné řešení, tak si ukážeme. A hlavně všechny ty modely mají tendenci generovat obrovské množství kódu. Jako téměř až nepředstavitelné množství kódu. A to potom vytváří mnoho změn a zase lidem se nechce dělat review, tak to musí dělat code rabbit, tak to trvá strašně dlouho. Snažte se to moderovat. Okay. Tak jo, vysvědčení. Kurzor. Má velmi jednoduchou integraci, opravdu na 2 kliknutí. Zaplatíte $20 za měsíc za vývojáře, což věřím, že je určitě hodnota, kterou vám ten vývojář, nebo kterou vy jako vývojář ušetříte tím svým časem. Funkční určitě je. A za EKI 8 z 10 a rozhodli jsme se pokračovat. A teďka konečně něco o mně. A o čem s ním? Tak já mám takový sen, že jednou bych dostal zadání ve Figmě a já bych to zadání skopíroval nějak, přesunul bych to někam a něco by vygenerovalo celou UI knihovnu komponent, kterou budu moct použít. A já věřím, že sny se mají plnit a tenhle můj sen se začíná postupně pomalu plnit. A ten tool, který nám to umožňuje, je Lovable ve spolupráci s Builder.io. A Jirko, já bych tě možná poprosil, jestli bys mi to tady přehodil.
A tady si ukážeme live demo. To nikdy nemůže dopadnout špatně. A něco si nakódíme, aniž bychom něco nakódili. Znáte Figmu? Kdo zná Figmu? Yes. A tenhle tool používáme docela často. A tohle je nějaká landing page jednoho z našich produktů. A já jsem si to je úplně ideální příklad, kde si můžeme demonstrovat, jak se ten můj sen začíná plnit. Vyberu si nějakou komponentu, třeba tady tohle, ty features. Rozjedu pluginy, jo. Double click, pluginy, Builder.io a Builder začne pracovat. Potvrdíte, že to je opravdu ten code snippet, který chcete. Má to omezení na výšku 3000 pixelů, takže zatím úplně celé stránky ne, ale jednou. Vy exportujete design a začne sedít Magic. To začne chroupat a já jenom, abychom ušetřili nějaké minuty, tak mi musíte věřit. Tady se točí tady ty loadery, všechno se dělá, všechno se shání a nakonec to vypadá takhle. Ne? OK, já si myslím, že to je docela super. Na vlastně jeden prompt. Používá to všechny asety, barvy a OK, not found page není to, co hledám. OK, UI knihovna taky ne. A tohle. Jo, tady to prostě vygeneruje nějaký kód, který jasně, když se na to člověk podívá, tak asi to není úplně ta největší nádhera, kterou kdy v životě viděl, ale myslím si, že to je fakt jako solidní základ něčeho, co velmi brzy může být opravdu jako groundbreaking. Tady už to došlo? Jasně, tak tady, jakmile to všechno dojde, tak vy vidíte, jak by to mohlo vypadat. I z mobilní verzi, která je takhle jako, kde si můžete nascrollovat, vyberete si, kterou z těch dvou věcí chcete, Open and Lovable a ono se vám to otevře v novém okně. Za mě úplně super. Jsem rád, že sdílíte mé nadšení. Jinak, díky moc. Jinak to vypadá teda takhle, jako ChatGPT, můžete si prostě vymyslet cokoliv chcete a ono by vám to mělo vytvořit, cokoliv chcete. Ještě se k tomu možná vrátíme. Tak to je jeden z těch toolů. A další tool, V0 by Versal, který vypadá velmi obdobně, jako to, co jsme viděli teďka, téměř totožně, až na barvičky. A funguje velmi podobně. A myslím si, že důkaz místo slibu. Rozhodl jsem se vytvořit nějak jednoduchou login page na svůj vibe codingový startup. Prompt byl sign up form for upcoming prostě learning platform, make it modern with background animation and really 2025 aesthetics. Tak nechám na vás. Tohle to vygenerovalo vlastně hned, tak si říkám, OK, fajn, to vlastně nevypadá vůbec špatně, tak zkusím přihlásit přes GitHub. Tak si říkám, OK, tak proč GitHubí button triggeruje submit toho formu? To nějak smrdí. Tak jsem se podíval do toho kódu a zjišťuju, že to docela bolí. Jo, že vlastně stavy toho formuláře se uchovávají v usestateu. Říkám, ty vrjo, tak to je nechutný naprosto. Tak si říkám, co se s tím dá dělat. Tak jako první věc jsem se rozhodl, že změníme pozadí, aby se animovalo trošku víc. A hned potom refaktorujeme ten formulář, aby používal hook form. Tak říkám, OK, tak uvidíme, co se stane. Verze 3, 2 bylo to pozadí, jo. To přeskakuju. To ještě není ono. Nice. Tak to je ono. Díky, děkuju. Tak máme nějaký formulář, pozadí se hýbe víc, GitHub button už nesubmituje form, tak říkám super, tak to už by mohlo vypadat docela dobře. Když to otevřu, jasně, bych mohl trošku přiblížit, používá to useform, rovnou to validuje pomocí zodu, což je takové naše kombíčko veky, které používáme velmi běžně. Říkám, jo, nice, tak co dál? Tak dáme třeba více krokové přihlášení a nějaký minimální requirements na heslo. Takže zase něco se děje
A jo, ještě jsem tam chtěl aplikovat Nexthouse, ale nechtělo se mi tam dávat své API klíče, tak to nefunguje, ale ukážeme si, že i to by mohlo fungovat. Takže mám tady nějaký první krok, tak něco zadám, že jo, tady zadám nějaký e-mail na další krok a tady si vymyslím nějaký heslo, já nevím, co ještě. A tohle mi jako přijde fakt docela dobrý na to, že to trvalo třeba 5 minut. Jo, že minimálně, neříkám, že se to má použít, ale minimálně si udělat fork tohohle repozitáře a vykuchat to, co se nám hodí a použít na svém projektu, může být fajn. A tady ještě, jak vypadá ten kód, tak jo, to je ten Nexthouse, jo, napojení, nevím, jestli jste někdo používali. Tohle jako GitHub provider, credentials provider, fakt jako za mě docela funkční kód, kterým by se minimálně dalo inspirovat na našem projektu. A to je vše, co jsem chtěl tady v tomhle. No a konečně si teda řekneme, jak vydělat nějaký ty zlaťáky. A je tady generování kódu zase ze screenshotu. A já jsem si našel tu fotku. A říkal jsem si, že co by se s tím tak asi dalo dělat. Tak uvidíme, co se s tím dá dělat. Jo, velmi... Kovářová kobyla chodí bosa, velmi střízlivý tady prompt. Tak uvidíme. Něco se děje. Takhle ten kód potom jako reálně vypadá. OK. Pak to uvidíme celé, není to nic moc, ale pro náš use case si myslím, že to vystačí až. Takže doufám, že mi to nesklame, protože to bude trapné. Ale to jsem se bál trošku, ale fakt stojí to za to. Tada! Not bad? Za 5 vteřin? Nebo jo? Já nevím. Já si myslím, že to je docela fajn, že to má nějaký potenciál. Když jsem to zkoušel, tak bohužel tady nemáme... Jo, máme. Máme to triggeruje kartu. A myslím, že fakt udělat si fork tohodle, dát tomu 15 minut možná, poměnit loga, tak to pošlete nějakému méně ostražitýmu člověku, bývalýmu kamarádovi a můžete začít vydělávat docela slušný zlaťáčky, třeba 221 korun. Takže tohle není investiční rada, ale věřím, že nějaký zlý člověk by to takhle určitě mohl použít. Tak jo, dáme ještě jednu osvětu, to už by měla fungovat. Dejte si pozor, že tyhle ty tooly, zejména ty poslední dva, které jsem ukazoval, jsou fajn. Tváří se jako moc dobrý sluha, ale fakt zlej pán, protože vám expozují API klíče přímo do komponent. A když jste tady jako Leo, tak můžete mít nějaký cyber attack. I left some API keys visible along with some other things I didn't know existed. Lol. Jo, tak jenom prostě opatrně neexpozujte své API klíče. A poslední pro tips ode mě. Zase budu se opakovat, prompt is king, prostě čím lepší prompt, tím lepší výsledek. Dělejte změny po dílčích částech, fakt generujte strašného kódu a nikdo to nechce reviewovat. Kontrolujte své API keys, ať jsou v bezpečí, zkoušejte nové věci a to je všechno. A teď se můžete něco zeptat. Bez komentáře. Tak jo. Většina těch toolů pracuje s Vitem, jako stavebním prostě kamenem, ale dá se to měnit. Jako když explicitně napíšete, hele, použij prostě tohle, tak ono bude dělat všechno pro to, aby to použilo. Ale jinak jako React primárně. Ještě zmínil jsi, že ty
se liší jako od toho modelu. Jo. Jaký máte v tomto zkušenosti třeba? Jo. Podle mě na vývoj webových aplikací a generování kódu se mně osobně nejvíc osvědčil Claude 3.5. Potom, když přišel Claude 3.7, tak to oni najednou měli hroznou potřebu nám ukazovat, jak to funguje. Jasně, mě zajímá, jak to funguje, ale ne v ten moment, kdy potřebuji doručit nějakou feature. Takže já chci ten kód, který si potom upravím samozřejmě podle toho, aby to bylo bezpečný. Teď je 4. Myslím, že 4.0. Jsem se díval tady ještě 5 minut předtím, než jsem začal. A já teďka jsem se rozhodl otestovat tu automatickou selekci toho modelu, kdy to vlastně kurzor řeší za mě a rozhoduje, který ten model je lepší. Takže úplně nemám jako přehled zrovna, který se používá, ale až do někdy minulého týdne jsem používal Claude 3.5, občas Claude 3.7, kdy jsem se rozhodl, tak ještě jednou dám ti šanci, ale pak jsem se zase vždycky vrátil domů. Jiný modely jako jiných výrobců? Jo, zkoušel jsem, ale jakoby mnohem více času jsem strávil s tím Claudem, protože jsem investoval den, dva tomu, abych si to různě měnil na základě těch, nebo v průběhu vývoje těch feature. A vždycky jsem se vracel k té 3.5 Claudovi. No, že už, jak jsem říkal, mějte hlavy otevřené a zkoušejte nové technologie, ale občas se vraťte i k té, které funguje. Díky moc. Já se zeptám, máte nějakou představu, kolik procent nebo jak velká část toho generovaného kodu se jako reálně projde reviewčkem a dostane se třeba do nějakých produkčních aplikací? Těžký. Představu mám u sebe a projde. Jo, fakt nedokážu říct kolik, na některých featurách víc, na některých míň, protože jsem šel do toho, nebo v poslední době jdu do toho s mindsetem, že chci zkusit toho co nejvíc vygenerovat použitelného. Takže na některých merge requestech 50%, některých merge requestech, které jsou jenom testy, třeba 90%. Ale neříkejte to mému tým lídrovi. Takže jak kdy, no. Frontendák bude takový pasáček. On bude chodit s tím svým stádem těch AI toolů a směřovat, kam mají jít. Občas spásá i nějakou tu trávu sám, ale spíš mu to bude dělat někdo jiný. Ale já fakt věřím tomu, že role frontend vývojáře tady bude s náma. Jenom se možná trošku změní, že pořád budeme psát kód, možná trošku méně, ale ta moderace tam pořád musí být, protože jako ty tooly si fakt občas dělají, co chtějí. A je to hrozný. A já bych hrozně chtěl, aby to byla moje prodloužená ruka, aby to nemuselo dělat to, co nechci. Testy. Fakt, aby mi to generovalo ty UI knihovny, protože to si myslím, že je přesně něco, co to může dělat. A potom tu business logiku budeme dělat my pořád. To by si přáli možná, ale nemyslím si. A čím víc lidi budou bajit, tak my budeme upravovat napky. No, je to tak. Tam může vznikat mnoho technického dluhu, který budeme ještě dekády. Ještě dotázek, zkoušel si třeba paralelně mít jakoby vlastní zadání třeba technické, aby používal UseState, nebo používal něco, prostě co chceš, jako třeba zabezpečení, ukládání tokenů a tady tyhle prostě různý jako požadavky, aby měl třeba na paralelním souboru, který prostě vždycky bude přiložený a vždycky se bude muset jako verifikovat nebo datovat sdílově. Jo, právě zavináč, mé oblíbené tlačítko nebo písmeno nebo character, tak tam právě můžete odkázat na konkrétní file, kde už je třeba
to vaše řešení použijete a chcete ho použít stejně. I nenutně ve stejném projektu. Jo, že když si v kurzoru otevřete, nevím, kde máte projekty na ploše. Já to třeba používal, ale jako máš s tím reálné zkušenosti v průběhu třeba nějakých větších projektů, anebo jako stabilitě toho, že vlastně ty teoreticky si může vytvořit jako soubor, který bude v témhle jasně definovaná jako bezpečnost, jakým způsobem má co vytvářet, které části. A vlastně pak to můžeš u každého projektu vždycky použít. A když to bude respektovat, bude spolehlivý, tak by měl tu kvalitu jako dodat podstatně větší. Jo, už jsem v obraze, už jsem to pochopil. Myslím si, že to směřuje na ty cursor rules, kde si fakt ta pravidla jako člověk může nastavit a tam opravdu ty rules je prostor pro vás. Tam to nemusí být, že může to být několika stránkový dokument těch pravidel, která chcete, nebo mnoho, 10, 100, možná 100 stránkový dokument těch pravidel a toho coding stylu, který chcete používat. A ono se to drží na každém tom promptu, jo, že ono se to vždycky podívá, OK, tak co, jak se jmenujete? Já, Dalibor. Co Dalibor chce? OK, chce používat ustate na tohle, tak to použije tohle. A chce fetchovat jenom pomocí React Query, tak budu používat jenom React Query. Takže rules. A myslím si, že se nepoužívají dostatečně na to, co umí a co nám můžou nabídnout. Odpovídá to na otázku? Částečně? Můžeme ještě, když tak zavibit tady potom. Pardon, jestli má co? Já jsem neslyšel začátek, pardon. Jo, takhle. Knihovnu ne, ale směřujeme k tomu, abychom měli, až se to více integruje, abychom měli kurzor rules na konkrétní projekty. Jo, že to bude prostě, že každý vývojář bude mít teda ty svoje, které mu fungují, ale současně ty projektové rules budou přepisovat ty globální a měly by být na míru napsaný tomu konkrétnímu projektu. Takže asi se tam něco bude opakovat, že? Protože si používáme podobné technologie na více projektech, jenom se tam budou psát nějaký specifický use casey. Ale zatím to nemáme. Když jsem se snažil vytvářet weby na skemování lidí, tak V0, ale jinak je mi nějaký takový bližší lovable. Jako výsledky podobný, ale nějaký osobní pocit. A to srdíčko v logu jako na mě hrozně funguje. No, takže nedokážu úplně jako porovnat, co je lepší, je to za mě velmi podobný. Jaký zkušenosti s Manusem nebo Codexem? Pardon, dnes neposloužím. Ale můžeme se o tom pobavit, to mě zajímá. Tak jo, poslední, někdo? Tak jo, tak moc díky.